Roudnické občanské sdružení pro mezinárodní styky přivezl do Čech na výměnný pobyt francouzské občany. Byl pro ně připravený velmi zajímavý program, který se ukončoval v Bechlíně za pomoci občanského sdružení Můj domov, kde jim místní ukázali českou tvořivost. Tak program byl ten, že jsme pozvali vlastně na roudnické vinobraní a dneska jsme byli na hradě Střekově se podívat, protože to má souvislost vlastně s rodem Lobkoviců, a byli jsme se podívat ještě na Dubickém kostelíku, na portu Bohemiku, aby jsme jim vlastně ukázali i tady to naše okolí. Občanské sdružení pro mezinárodní styky je sdružení s činností navázat a udržovat mezinárodní kontakty. Jejich hlavním cílem je v současné době družba s přáteli z Francie, se kterými udržují již dlouholetou přátelskou tradici. Spolupráce vznikla už v roce 1991, a to tím, že jsme vlastně oslovili lidi, kteří ve Francii v departmánu Charente mají své dědečky, bývalé legionáře pochované. Občanské sdružení pod vedením paní Jiřiny Šustrové si pro francouzské přátelé připravili ukázku české tvořivosti a tak si mohli zkusit namalovat velikonoční vajíčka anebo naaranžovat klobouk. Máme je tady už podruhý, byli tady loni a moc se jim malování líbilo. Myslím, že techniku zvládli úplně na jedničku a jsou nadšený, protože to je velice jednoduchý, maluje se horkým voskem. A vy vlastně děláte jenom čárky a tím, jak ten horký vosk stéká na vajíčko, tak za vás tvoří slzičku a vy vytváříte potom z těch slziček určitý ornamenty nebo čárky. Neumím si představit, jaký oni doma si zdobí interiér, nebyla jsem ve Francii, ale myslím, že se ta Evropa spíš žije takovým tou umělou květinou, jo? Protože já sama vím, že když přijdu někam do obchodu, tak vidím, že se dováží různý tvary, různý, dneska přes gerbery, přes růže, a musíte si jít sahnout, abyste věděl, že to je umělá květina. Jo? Francouzi se v České republice velice dobře bavili a tak doufáme, že Sdružení pro mezinárodní styky bude stále udržovat takto přátelské prostředí a do budoucna rozvine svoji snahu i mezi další země.